Už je tomu pár let, co jsme tady měli sérii ze hry Jedi Fallen Order. Ta hra se mě extrémně líbila, strašně mě bavila. A po pár letech je to i pokračování a dneska je to konečně tady. Vidíte u nový série Jedi Survivor. Vidíte u nového videjka, dneska tady máme krásný, úplně totálně nový začátek z té nové série. Já se na to strašně moc těším a dneska si dáme takový krásný úvodní hodinový díl. Zároveň ještě předtím, než se prostě vrhneme do této hry, tak tady zároveň pro nás si lidi připravili, nebo vývoj si pro nás připravili vlastně rekapitulaci minulý hry komplet, takže vlastně nemusíte nakoukávat zase kompletně celou tu hru, ale stačí, když se podíváme na tohoto krásný videjko, který nám připomene kompletně všechno, co se vlastně stalo v té minulý hře. Protože ale ta hra by měla jakoby právě hned navazovat snad po 5 letech, jakoby co Cal je v podstatě Jedi. A já jsem strašně zvědavý, kam ten příběh v podstatě celý v podstatě půjde, jak to dál bude vypadat, protože wow, kámo, dlouho jsme tady neměli žádnou Star Warsovou sérii, minimálně teda před rokem bylo, že Lego, ale to nepočítám. Tak či tak, než se do toho pustíme lidi, pokud se vám tato série bude líbit a chcete, abych to vydával krásně třeba každý den nebo obden, kdybych to střídal třeba s Dead Island 2, tak určitě hoďte like. No prostě tak či tak, hoďte tam prostě ten like a když tak mrkněte lidi na můj merch, co máte ještě tuhle popisku videjka, anebo se když tak mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow, díky moc. Já už to ale nebudu zdržovat, jdem se momentálně mrknout teda na nějakou tu rekapitulaci právě z toho minulého dílu. The next generation of Jedi. We seek a dangerous fugitive. This is no common anarchist, but a devotee of the treasonous Jedi Order. No! Look at this, a lightsaber. I was alone for a long time. I was scared that they find out who I was, or what I was. And you're not alone. Not anymore. Hey, BD-1. I'm Cal. Get your lasers off my lunch! I guess it's about time I find out who I am. Couple bombs ain't gonna kill you, kid. Marin, right? I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters. I know what it's like to lose everything. Night Sisters and Jedi do not travel together, but survivors, we adapt. The fate of the Jedi Order lies in your hands. Life has this funny way of forcing you on the path forward. Execute Order 66. Master! No! Every Jedi faces the dark side. We could build something different. Something better. She'll sell you out too. You can't stop the Empire! I'm stronger now because of the pain. Such hatred. Failure is not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight. I will never forget. We will honor your teaching and your sacrifice. By the right of the Council, Cal Kestis, rise, Jedi Knight. Remember, trust only in the Force. So where to now? To byla krásná rekapitulace a teď už nám nezbývá jenom nic jiného, než teda začít naší novou krásnou jízdu. Jinak chci rovnou říct, že na tuhletu hru vzniká čeština. Bohužel ta čeština bude v mém případě dostupná až zítra, takže doufám, že vám nebude vadit, že úvodní díl bude bohužel bez češtiny, ale nebojte se, další díly budou s češtinou. Můžete se na to těšit. My se o to rovnou vrhnout, by the way, doporučovali, abych si to tak připojil ovladač, že s ovladačem to jde daleko lépe. Tahle ta hra, tak doufám, že to bude fungovat, protože trošku v mi to teda trošku jako blbne, tak doufám, že ten ovladač bude fungovat, ale už to nebudeme zdržovat, dáme hezký začátek, dáme si Jedi Knighta, předpokládám jakoby obtížnost, protože to je taková ta, nevím, optimálka, jo, nebudem nic jako nějak extra dávat jako jinačího. A máme to na normal, jo, já jsem spokojený. Force stay, ano, navigation hints si dáme, možná jo, nevím, dialog line skipping to nechcem, start new journey a jdem na to. Thank you.
is on lockdown. State your business. Joan. Believe the rumors. A Jedi. And we brought him in alive. The Senator is expecting us. You're clear to move along. We want to keep the Senator waiting. Yeah. We should die like the rest of your kind, traitor. Vypadá to, že Kali je teďko v pěkný brindě a my jsme teda byli chycený. Velmi pěkně, my se teda nacházíme teďko teda na Coruscantu, jak to tak vypadá. A teda zatím jako mega hustě to teda vypadá, ne že ne. Dost by mě zajímalo akorát jako, co je sakra tohoto za jednotku, CSF. Kurně, totálně nevím, kdo to sakra jako je. Dobrá, tak já nevím, ale mám taky blbej dojem, že stejně jestli náhodou tohoto není naše nějaká jednotka, kterou chceme, aby, jak to říct, že se chceme dostat do nějaký určitý lokace a oni jsou v přestrojení. Jestli to nejsou nějaký naši kámoši, ale nevím. To se za chvilku podle mě uvidí, jakože třeba já nevím, že se potřebujeme dostat prostě někam na Coruscantu nevím, ale uvidíme, jsem to zvědavej. Mindavě lidi ještě chci taky podotknout, že pokud budou tady nějaký třeba mírný záseky, nebo prostě lagy, sekance, cokoliv, tak bohužel to není mnou, jo? Co jsem tak slyšel, tak na počítači ta hra je prej v otřesném stavu, jo, takže já jsem celkem zvědavý, jak nám to pojede. Já doufám, že nebudeme mít nějaký extra velký problémy, protože pokud ano, no tak bohužel s tím nic neudělám, jo. Dobrá šikana tady, nazdar. Dobrý, takhle jdeme teda furt neustále teda dál, máme teda se prej dostat za nějakým, šmar jsem nechtěl, za nějakým senátorem. Dobrá, nevím, proč se teda R3-kou vyhodí nějaká teda klávesnice, což teda ne, že ne, ale to teda se mi moc nelíbí, to teda se potom budu muset nějak přenastavit. WTF, kde je toho, že to je nějaký ten senátor? Třeba jako totálně jako nevím, kdo to sakra jako je, jo? Jo, senátor Sejan. No vypadá, že to možná bude fakt nějaká ty krásová jednotka, kterou jako známe my. Nevím, hele, uvidíme, no. Okej. Okay. Tady máme nějakýho droida, kámo, to není moc dobrý. Mana se ještě prohledávaj, tyjo. Dobrý, jdeme, neboj se. Ty kráso, level 2046. Tohleto, ta lokace se tak jmenuje, jo, to je celá jako zajímavý, vůbec nikdy jsem o tom neslyšel, ty kráso. Prostě něco na Coruscantu, nějaký malinkatý městečko, nevím. Dobrá, tak jdem tady do tohohle výtahu a asi dojedem za nějakým tím senátorem, nebo já nevím. Prej teroristo! So where'd you find him? Night market. He was trying to buy a crate of electro-proton bombs from a Chagrin arms dealer. How'd you make the arrest? Jedi have to sleep, same as us. When the Senator gets a hold of you, he'll wish you were dead. Always nice to meet a fan. Kaso, a dobré ten droid mě jaký tam táhne úplně totálně. Prostě nech mě bejt droide, kurňa. The district secure? Yes, Senator. It better be. Ada's dogs are always sniffing about. Jedi is a rare quarry these days. What else have you brought me? See that he is paid. It's been a pleasure, Senator. Hope the
this isn't the last time we get to do business together. The renegade Jedi Cal Kestis. You have made quite a name for yourself. Sabotaging weapons depots, disrupting supply lines, flaunting this for everyone to see. The failed coup on Norset. That was your doing, wasn't it? What do you want, Senator? A confession? You already know I've been working with Saw Gerrera. Before I deliver you to the Emperor, you will lead me to the remaining Jedi. I can't. It's just me. No use resisting. I'll find out one way or another. Sometimes all it takes is a speech. But in there, I have other tools at my disposal. Or maybe I'll just use this. Your master's lightsaber. Jaro Tapal, a traitor like you. And to think one day our children will ask, what is this thing? This relic of a corrupt institution destroyed by its own arrogance. Arrogance is a trap a lot of us fall into, Senator. I'm sure the Emperor won't mind if I deliver you to him in pieces. What? Did you really think you could capture me? You've got classified military intel stored on your yacht. And you just brought it right to me. Thanks, BD. You'll burn for this. That's mine. OK, počkej, už teďko můžeme teda dát nějaký půl L2, OK, L2 dáme půl. Let's go! A teďko dokonce R2 dáme teda push. Hoho! A počkej, a tady lightsaber, boom! Nice, takže už máme tady základy. OK, počkej, co dá teďko, máme to vyskočit, ne? Počkej, mám tu klávesnici podělanou. Dobrý, už jsem to konečně teda vypl, nevím, proč mi to tam neustále se ukazovala klávesnice. Ta klávesnice byla prostě z režimu Big Picture na Steamu, což já teda tu hru nemám ani přes Steam, takže nevím, proč mi to takhle jako furt neustále teda jako vyskakoval tady. Nicméně, press to use, force attack. Ojoj, kámo, ne, že ne, ty útoky vypadají velmi dobře, počkej, force attack. To je trošku silnější útok, chápu. Kámo, musíme tady tyhle ty stormtroopery teda všechny porazit. Holds L1 to block most enemy attacks. Ok, počkej. Počkej, já musím L1, aha, pardon, já jsem dal L1. Nice. Ok, zatím to teda pomalu a jistě dávám. Musím se teď zase naučit takový ty základy, prostě jak útočit i proti ostatním a takhle. Jo, nějak se to prostě musíme naučit zase, jo, já už to prostě nepamatuju, jak se to všechno ovládá. Ale zatím to teda dávám úplně v pohodě, tak doufám, že to i tak jako dopadne. Tak, dobrý, jeden mrtvej, dobrý, ještě za mnou. Dobrý, paráda. Not so fast, Senator. Hit it, BD. Now he comes to us. He's coming a little hot. Oh, really hot! Hold on! It's okay. These things happen. We gotta get to that yacht. To je moc dobrý, kámo, takže teďko tady se musíme teda přeručkovávat, protože se musíme dostat přímo k němu, ty kráso. Nasi, musíme se tam prostě k tomu teda dostat, takže tady prostě budeme teďko přeskakovat. Ne, že ne, tohoto přelejzání, ten v fulzovkách parkour, nebo toto se mi vždycky z té hře strašně líbilo. Jo, já jsem, vím, že teďko přednedávnem jsem si znova zkusil zahrát na PS4 právě znova Fallen Order, vlastně ten předchozí díl. A hrozně mě to taky na začátku bavilo, jak tam furt neustále přelejzáte, byla to fakt jako dostala dost jako sranda, no. Tak či tak, nějak se tam teda jako dostaneme, musíme se právě dostat zase zpátky k tomu senátorovi. Jaje. Kámo, nesmí mě trefit. Ale dobrý, moje se neumí prostě střílet. To je normálka.
No ale nakonec se někdo trefil, kurňa. Aha, počkej, toto ještě můžeme otevírat, takže pomocí R3 budeme otvírat tady tyhle ty různý věci. Oh, dostal jsem, to můžeme oskenovat. Jo, takže když to teďko nemůžeme otevřít, tak teda potom budeme muset prostě až někdy jako do budoucna, jasně. R2 použijeme silu, jasně, pokračujeme teda dál. Ty krásou. OK, kudy půjdem? Tamhle na tu jachtu se musíme dostat, nevím ještě jako teda, je. Yeah. Nevím, jak se tam mám dostat, musím nějak přeskákat, protože... Joha, tudy nemá, půjdem dolů, OK. Počkej, target enemy, jasně. A pojď. Počkej, pojď sem. Jeden. Druhý, počkej, ne, kam, nic takového, nepůjdeš po mně. Let's go. A můžu se samozřejmě vyhýlovat. Ano, to známe všechno moc dobře, krása. Tak, double jump, jasně, ten už taky teda koukám, umíme, takže parádička. Kdy? Okej. You never give up hope, dobrý. Teď tu nikam teda nemůžem. Ne! Já jsem zase spadl někam! Já jsem fakt retard, třikrát, to je úplně šílený. By the way, co jsem tak koukal, měli bychom mít potom v této hře dostupný dva lightsabery. Na to jsem extrémně zvědavý, třikrát, jak se s tím bude bojovat, protože si všimněte, že Cal už má u sebe jakoby velký dlouhý meč, světelný, jo. A když zautočí, tak zautočí jenom pouze jedním, jo. Což je docela jako zajímavý. Nemůžu si ho třeba přepnout nějak? Ne. Ne, já jsem se nechtěl vyhýlovat, kurňa. No nic. Tak, jdeme teda tím dalším směrem. Prosím mě, kudy ale dál? Já jsem teďko fakt jako mírně mimo, protože tady není žádná... Aha, tady. Soráč, kdo to bude tužit? Pokračujeme teda dál, půjdeme tímhle tím směrem a tam jenom začít někam přeskočit? Jo, počkej, my budeme se ručkovat. Půjdeme takhle tady krásně dolů. Jasně, přeručkuj to a teďko vylez samozřejmě zase nahoru. A zase jsem tu při nějaký? Počkej. Máme toho možnost tady zase si zameditovat. Nice. OK, tak jaká ukažte, kde si tam můžeme samozřejmě zase něco upgradeovat. Vím, že vždycky tady byl nějaký ten skill tree. Což koukám, hele, rest nebo skills. OK, když dáme ty skilly. Takhle je to tentokrát udělaný. Hustý. Hele, na lightsaber jeden skill je ready. Tak pojďme se na to schválně podívat. To je Lightning Strike. Hold to perform long reaching thrust attack. OK, tak já si to vezmu. Budeme mít aspoň nějaký nový útok. Beru. A budeme radši pokračovat dál. Parádička, zameditovali jsme si. A co tady toto? Slicený? Tady toto může slicenout. Já si mezi tím teda samozřejmě dojdu sem. Nějaký echo. Jones, I beg you. I fought in the war. I doubt that. Now clear out. Senator's orders. No, that's it. OK. Evidentně tam někdo na někoho prostě zautočil jako blasterem. Zajímavý. Nicméně já přemýšlím, jestli co se nenachází ještě tady nahoře. Ale já můžu jít tady tudy někam nahoru. Já se teďko nejsem jistý, nemám jít teda... Počkej, já jdu ještě dolů. Já se nejsem jistý, kudy bychom měli jít, jestli mám jít teda tam do těch dveří, nebo tady tam teda nahoru. Jasně, že jsem spadl, no tak určitě, kámo. Hele, jak já se jdu pojít, ještě můžu teďko sem. Použij sílu. Dobrý. Půjdeme tamhle. Tady máme bednu. OK, tak to berem. Dej mi bednu, co tady najdeme, což to bude nějaký velký bonus. OK, patience, switch. Nebo to byl takovýhle bonus a mám se vrátit teda asi spíš zpátky. Na co tím to teda na to vypadá. Tak se vrátíme zpátky a jdem pozabíjet tady tyhle ty stormtroopery tam nahoře. Si tady země nikdo dělat srandu nebude. Oni tady prostě úplně na fér, asi tam prostě země dělali legraci. Takže nic takový toho, hoši. Prostě počkej, můžu jít k němu a stáhnout ho dolů nějak? Ale můžu. Nazdar, tak ne, já jsem myslel, že ho přímo stáhnem, ale evidentně jako ne. Tak, a počkej, a můžu použít teda nějaký opravdu silný útok? To bylo velmi zajímavé. Takže parádička, to jsme pořešili. A kam odběhnu zase BD-1? Kámo, počkej, on skenuje. OK, Squatter Camp. Kámo, takhle tady máme mapu. Zajímavý. OK, no nic, pokračujeme dál. Předpokládám teda asi spíš tudy, protože nikudy jdu, nikam nemůžem, tak budeme takhle tady oběhnem. Půjdem tímhle směrem. A snad mě to někam dopraví, protože mi přijde, jako kdyby to tady takhle končilo. Hele, tady mám... Co to je? Some kind of rare mineral, I guess. Minerál nějaký? Yeah, it's beautiful. OK, nevím, k čemu ten minerál bude, předpokládám, že to bude zase k tomu, abychom si potom vytvořili nějaký jako věci. Ale to podle mě až někdy jako do budoucna.
Teď já nějak se musím ale dostat přes tohoto. Nějaká možnost tady být musí, to mi neřík... Jo. Aha. Já jsem si myslel, že se přes tady toto nemůžete dostat, kurňa, už tady po mě zase jdou. Já se na to vykašlu, tak pojď. Nice. Dobrý, dostaň ho, pěkně. Nic, běžíme dál, musíme toho senátora prostě dostat, já ti říkám, že ho prostě dáme. Hele, L2, přitáhnem. Kámo, to bylo velmi pěkný. A tady se teda protáhni. Pomalu. Nebude tady nás už někdo čekat? Ne, tam je ta loď. Holomap unlocked, jasně. To už jsme teda viděli. A tady vidíme i navigaci, kudy se teda můžeme potom dostat i na nějaký ty collectibly. Zajímavý, ok, tak pojďme se podívat na tu mapu. Ok, no máme se dostat teda tudy, jo. Dobrá. Já musím tudy, no. Hop. Ne, počkejte moc. Jak se mám dostat, ha, mám dojít takhle tady nahoru? Kámo, jak WTF? Počkej, bez legace, co, jak se mám teda dostat tamhle daleko? Nechci říkat, ale teď to nikdo. Já se to vykašlu. Já jsem se měl otočit. Ne, teď odsud jsme vyšli. Tak WTF, kudy tečko? Na té mapě to přece máme znázorněný. Takhle já tam musím přes něco pře... Já budu dneska furt padat. Nevím, přijde mi to tady takový teda celkem jako chaotický. Jo, musím přes tohle. Já jsem dement. Sorry, kámo. Omlouvám se. Ale v tomto jsem byl teďko extrémní dement, takže jo, jsem rád, že jsme se vrátili. Hele, tu staň ho. Uj, pěkně. A další. Pozor, oni už mají blastery, takže pojďme je odhazovat. Počkej, já bych je chtěl úplně totálně odstřelit. Nice, ještě. A ještě jeden. No pojď, chlapče, střel to na mě. Já se tě nebojím. Tak, let's go, máme kompletně všechny hotový. Tak, nenajdu tady nějaký věci, vypadá to, že tady teďko teda nenajdu vůbec nic, takže se pojďme vrátit teda tady teďko teda za nima. A nějak to teda přesně přejdem, můžu, počkej, dej mi mapu. Joha, do dveří. Tady jsou takovýhle dveře, jo. Dobře. Další stormtroopři, hele, lightsaber, oh, teď se mi dal lightsaber stance novej, kámo, já můžu všetko bojovat momentálně teda s double lightsaberem, let's go. Kámo, tak to je mega nice. Počkej, bojuj takhle, kámo. Tohle se mi mega líbí. Kámo, ještě, pěkně. Ok, můžu si dát dokonce i ty double lightsabery, nebo ne? Tak. Nemůžu to dát nějak? Teď mám jeden. Ne, mám stále jeden. Buď jeden, nebo dva, jo. Což je zajímavý. Nevím ještě, jak to teda potom teda přepnout na to, abych měl teda double lightsabery. Bohužel teda, jako to se teda doufám, že teda potom nějak jako na to přijdem, nebo se mi to třeba nově potom odemkne, no. OK. Dal jsem si tenhle ten a pomocí L1 shoot and stance. Oj. Dobrý, tak to se mi mega líbí, kámo. Tohle je hodně top. Já jsem se tak strašně těšil na tu hru, že z ní furt neustále padám, tyjo. Ne, extrémně jsem se fakt na to těšil, protože tohle je fakt paráda. A nic, pokračujeme teda samozřejmě dál, tady si přeskočíme tady tudy a... jo, přesně tak. BD1 je vždycky úplně strašně roztomilý, já už jsem hrozně moc dlouho přemýšlel nad tím, že bych si koupil tu jeho LEGO verzi. Took you so long? Oh, you know, just hanging out, taking in the sights. Been a while since I was on Coruscant. Thanks, Bode. Part of the job, Kestis. Já jsem to lidi říkal, že na 200% to bude naše jednotka. Jo, prostě to byla jenom bochcávka, jak se dostat prostě k ním, že jo. Where's the crew? Heading to the yacht. We'll meet them there. Bravo said no comms. No comms it is. Bravo knows best. Dobrá. Tak jo, jdeme teda tím směrem, co teď to můžu udělat? Katnou to. A tím pádem se mi udělala zkratka. Nice! Takže si když tak potom můžeme dostat takhle vejš. Cool. Hungry Klatuinians. You don't want that. Remind me to tell you about the Corita job sometime. Looks like that factory stopped the yacht. OK, tam je ta jachta nějaká, o který mluvěj.
Přesně tak, nesmíme je tam nechat teda čekat, takže jdem teda se tam za nimi teda nějak dostat, doufám, že se mi to teda podaří. O, počkej, aktivuj to. Tak. Nice. A teď se můžeme dostat přes tohoto, takže pomocí R1čky. Okej. Okay. Počkej, já potřebuji nějak teda aktivovat. WTF, proč to nejde, díky, on už to schodil, tak to ještě aktivuj znova. Jo, až teď to funguje, OK. Protože jakož tam byla teda ta nějaká ta krejta, tak to prostě nešlo, jo. A teď už se dostaneme teda konečně takhle tady nahoru, takže pomalu, ale jestli se furt dostáváme blíž a blíž k té jachtě, nebo k té lodi. OK, jdeme, počkej, wall jump. To je wall jump, wall run spíš teda. Pěkně. Pojďme to zkusit ještě mu dát teda tady. Oh, let's go. Velmi pěkně. Patrola. Tamhle, no jo, vidím je tam, no. OK, my musíme jít ale přes na ten vršek, předpokládám. No a tam se nedostaneme, protože to je teda hrozně tekutý, bych normálně řekl, ale ne, je to moc vlhký. No nic, a jak se tam přes to teda dostaneme? Protože tady tu nějak to teda nepůjde, ukaž mi mapu. Tady to nějak nejde, my se prostě musíme dostat nahoru, tak já teď nevím, bez legace. Tak já nevím, mám takhle doma skákat? Ne, to mi teda nepomůže. Tak já teď fakt nevím. Hej, bez legrace, kdo mi to pak poradí, jak se to mám dostat úplně totálně? OK, dobrá bochcávka lidi. What the fuck? Jak jsem se tam teď dostal tomu opravdu bez legace, nevím. Podle mě docela jako, jsem to nějak jako bochcal. Ne, že ne. My máme jít asi předpokládám nahoru, ale já se teda ještě mrknu tady do jedné lokace, protože evidentně máme nějakou bednu, takže si ji samozřejmě otevřeme, uvidíme ta, co tam teda samozřejmě najdem. Schválně, to bude zase nějaký bonus na naše, jasně, Coruscant Paint. OK, takže si můžeme udělat potom náš světelný meč, prostě do barev Coruscantu, zajímavý. OK, udělej ten kabel, až se můžeme teda dostat dolů, jo? Nebo nahoru, pardon, spíš teda obráceně, že jo? Tak. Ještě kus, ale. Počkej, chyť se to. Nice! Jsme nahoře. BDčka máme teda u sebe, takže to je opět taky v pohodě. Teďko tady jsem někam. Potřeba nevím, ke kukuječkům, dáčku jdeme. Vždycky by the way si furt neustále otáčím kolem sebe. Kdyby tam náhodou kolem sebe, nebo kolem mě něco bylo. Nicméně jdeme na ně. Pojď. Whoop. A pojď, ne. Zase jsem spadl. Já se to vykašlu, kámo, já bez legace dneska furt neustále teda padám. Takže hop, double jump a let's go. Tak jo, jdem tady po nich hezky, dostaneme je. Počkej, R1čku, nebo L1čku. Potřebuji to, jak to říct, teda. Mám docela dost napřed, že se mi neukazuje vůbec jako hápka nikde, to teda jako celkem nechci říkat, ale je to dost teda na pěst? Ne, že ne? OK, restore, jasně. Kámo, ne, já jsem chcípnul teďko takhle daleko, to si ze mě... Ne, to jako vážně musíme jít teďko kompletně celou tu cestu zase znova nahoru, já se to vykašlu. No nic, nic jiného mi nezbývá, musím se tam teda momentálně teďko dostat, i s tím boudem, boudím, nevím, a... Nějak to prostě musíme zvládnout, no. Musím se teda momentáčku teda propracovat zase zpátky. Já jsem úplně totálně zapomněl právě na tyhle ty věci, že momentálně teda jakoby vy, když umřete, tak že prostě musíte se takhle tam vrátit na to stejné staré místo, kde jste už byli prostě předtím a musíte to oběhnout úplně kompletně celý znova. Já jsem to sakramentálně zapomněl, to je špatný. Tak jo lidi, jsem konečně teda zpátky, dobyl jsem se teda konečně, no a jde mi už je teda konečně všechny pozabíjet, já jim doufám, že to teda se mi to ještě nějak jako zvládne. Nebo podaří, jo? Že to nebude žádný teďko sebe menší problém. Jen teda musím teda ťukat L1čku furt neustále, jo? Kdyby náhodou po mě teda samozřejmě jako furt neustále nějak jako střílel. Takže dáme se pomalu, ale jistě teda do toho. Radši si vezmu teďko heal. Pojď, počkej, pojď hodně. Nice, konečně, ten týpek je hotovej. Máme je všechny! No konečně. Tak, OK, si o tím teda můžeme zainteragovat, tak já nevím, co teda s tímhle tím, jenom že tady odemkneme podle mě nějaký most. Asi. Oh, pozor, hold R1, then press tu, ježišma, počkej, R1, OK. Jo, že mu dáme jakoby v podstatě za útok, za úkol, aby on zautočil, jo. To zní docela fajn na jednu stranu. To nebudu lhát jako, no. Ale dost bych teda jako ocenil, kdyby se mi tady teďka opravdu jako fakt ukazoval nějaký ty hápka, protože mně se tady furt neukazují životy a mě to fakt štve.
Dobrý. Dobře. OK, co teďko? Prosím tě, máme se... Kam se mám dostat? Jo, RDčka. OK, pomůže nám. Teda aspoň já v to doufám. Co s tím uděláš? Oh, on to posune! Aha! Abych já mohl přes to teda přelézt. Pomalu, pomalu, pomalu. Ještě, přeskoč to. Dobrý, ty krásu, tak to bylo jen tak, tak. Ježíš, já jsem zase zpátky tady. Let's go, OK, takže meditate. Můžeme si zameditovat, nádhera. A aspoň teda jako, počkej, stances? OK, počkej, vy se tady potom můžete i upravovat. Cool. Zajímavý, možná těch stanců bude víc, nebo těch postojů. To bude potom na 200% asi víc, no uvidíme ještě, jak to pak dopadne, jestli to pak bude moci nějak přeskakovat nebo něco takového. Počkej, nevím, tady jsme už dávno předtím byli, ne? Aspoň mi to teda tak přijde. Teď nejsem moc jako jistý, počkej, tady se ještě něco nachází, já zase ještě mrknu. Dáme nahoru. Můžu tam vylézt, tam bude podle mě nějaký bonus zase, tam bude nějaká bedna. Zkus to schválně katnout. Open. Ne, to je zamčený z druhé strany, kurňa. Tak nic, tak se vrátíme zpátky a jdeme teda už teda tam, kam máme teda jít, jo. Já jsem to chtěl prostě prozkoumat. Každý to samozřejmě zajímá, že jo, jestli tam náhodou. Cože? Jestli tam náhodou prostě se něco nenachází, co prostě můžete využít, no. Nic, už jsem to teď krásně přeskočil, nebojte se, už je to v pohodě. A jdem dál. Speaking of trouble. Let's avoid that patrol. Agreed. Jo. OK, máme se tomu teda prej nějak jako vyhnout, tady jsme si otevřeli teda dveře. Voskenuj něco, no, voskenuj to. Co to je? This is noodles, OK. Dobrý, nepotřebujeme teda nějaký nudle. Hele, patrolu nějakou jsme tady teda samozřejmě teda museli zabít. Omlouvám se, převelice. Hele, droida, dostaň ho, pěkně, další, ještě. Pěkně. Nice. Skill point se mi přičetl, nice, parádička. Jo, teď musím teda přeskákat přes ty tyče. Tudy. Skvělý. Nemáme tady náhodou něco? Připoj se na mapu. Ne, tady mám se teda nenachází vůbec nic. Tak to jenom takhle přejdem. Tak mi tam furt se něco věcaj, ne? Ne! Kurňa! To není moc dobrý, hele. Slow enemies. Kurňa, jsem nevěděl, že teda máme možnost, teda jako, že můžeme vlastně dávat takovýhle skill, že můžeme zpomalovat v podstatě čas kolem nás. To je hodně zajímavý. To se jako bez agace čumem. Nečekal bych něco takového. Ano tak. Heal. Dej si heal. Já nemám heal, kámo, kurňa, já už nemám žádný healy. Neříkej mi, že kámo, teďko chcípnu. Nice, pojď. Ještě pojď, tahle týpka. Musím se healovat. Nebo nějak to prostě musíme dát dohromady. Tak pojď. Další mrtvej. A tam nahoře ještě jeden. Ne, není už. Dobrý, ale já teda, jo, už chápu teda, kde máme teda hápka. Oni se vyznačují teda na tom BD jedničkovi. Vzadu. On teďko mu teda svítí červeně, což znamená, že máme malý hápka jak hovado. Takže se musíme za chvilku možná nějak jako vyhealovat, no. Jenom... Takhle ne, no. Musíš to přeskočit, Kale. To je prostě jako to nejdůležitější. Dobrý, a co to je? OK. Zase nějaký ten shard? OK, pěkně. A kudy teď máme jít dál? Ukaž se mi mapo. Já mám jít tamhle tudy, aha. Já jsem si myslel, že mám jít úplně tady někudy jinudy, hele. Je tu nějaká zase další jednotka, takže pomalu, ale jestli tam budeme takhle... Ježiš, mám. Ne. Tak jo, tak tady jsem už umřel, no, tak... Co se dá hold dělat? A jak již už jsem tady, tak já si rovnou teda zamedituju a rovnou si teda vezmu nějaký ten skill point další, jo. Vezmu si tady ty skilly, koukneme se na to. Hele, v lightsaberu zase mám nějakou další ještě jednu možnost, co tam můžeme teda dát. To je do, jasně, do toho double saberu. To určitě berem. Deal fast strikes, jasně, že to mám teda podržet a tím budu dávat jako daleko větší nějaký jako rychlý útoky, jo. Zní to zajímavě, nebudu lhát. Jsem teda zpátky a my se teda máme dostat zase tady přes tohleto, jaj, no. Tak jo, tak jdem porazit zase kompletně teda všechny tady tyhle ty
Stormtroopery. Let's go, hoši, pojďte si tady zabojovat. A mě nejlepší je, na začátek bych řekl, asi porazit kompletně všechny, co jdou proti vám takhle na začátku. Co to bylo, jak se na mě úplně sesypali najednou všichni ze všech stran. No konečně mám od nich klid, díky bohu. Tak jo, pojďme pokračovat teda dál, jenom já se jakrát kouknu. Jo, máme celkem dobrý hápka, takže nebudu teď nějak teďko hrotit. Nicméně teďko musíme se dostat přes tady tyhle ty, jo, nějak to dáme, pojď. Pojdem. Jeden, druhý bude. Druhá, třetí, počkej, těch je hrozně moc, ještě tady máme toho druhého nad sebou. A ten je kde ale? On je tady, jo, on ho dostane, já ho dodělám. Nice. Co teď ale? Mami tam má nahoru R1, jasně, stáhni to dolů. Jo, dostáváš úkoly od droida, no, to máš pravdu, no. Akár, můžeš mi také říct, jak se to máme jako dostat? Už asi vím. Přitáhni to, počkej, to je odtáhnutí. Přitáhni to ještě, tak vyskoč nahoru. Jasně. A teďku tam můžeš vyskákat. Parádička. Tak se dostaneme vejš, já se hlavně chci dneska prostě dostat hlavně k té jachtě. A chci dostat právě toho týpka, toho senátora, prostě chci ho dneska dostat. Jo. Hele, teď máme teda zajímavě jakoby zaoblenou nějakou tu obrazovku, přes kterou můžeme takhle teda přejít. Vlez nahoru. Kam se dostaneme až? Jo, že jak dlouho spolupracujou, jasně, se teďku tady bavěj. Ok, katni to. Díky. L2. Počkej, přitáhni si to. Nice. Velmi pěkně, ty jo. Ne! Proč jsi nechytil, idiote? To je hrozný, ty krásy. Takhle no, má tam přeskočím úplně krásně. A on se prostě toho nechytne, to prostě nepochopíte, no. Nic, přelez takhle nahoru. A už jsme teda u té jachty konečně. To je totálně šíleně dlouhá cesta, to je strašný až, jo. Jakože jo, no. Aktivuj prosím tě tohoto. Tak. A to je nějaká zase zkratka. Pěkně. Tak, teď máme zase týpka. Nazdar. Dobrý, prosím tě. Trf to do něj. Ještě pěkně. Ne. Heal si dej. Dobrý. Jeden. Vyhni se. Druhý. A tamhle toho už dostal nebo ne? Jo, už ho dostal. Parádička, můžeme pokračovat zase dál. Mám něco tady za rohem. Tak to když trošičku přijde, že možná tady něco za rohem totiž bude. No, hele, co je tady tohoto třeba? Interact? Zase další ten priority chart, ale zároveň nahoře teda byly ještě nějaký dveře, tak já se ještě tam na minutku mrknu. No, jdou otevřít, to je zase další zkratka. Jo, to je zkratka, tady jsem. Tak kdo to měl sakra tušit, no tak aspoň vím, že už máme tady další zkratku a můžu se dostat sem zase rychleji, že jo, díky bohu. No nic, ale tohoto nás teda dostane konečně už tam. To si děláš se mě srandu, že už tady máme hned na začátek takovejhle boss fight. To si děláš legraci, tak jdeme na toho droida. Zmetek droid. Počkej, ten droid nebude zase asi tak nějaký velký boss fight, ne? Nebo jako jo, vypadá to jako mini boss, ale myslím si, že bychom to měli zvládnout, ne že ne. A teď, let's go, pojď. Fláky to do něj. Vidí se, já jsem se vyhýbal, to tak to dáme. Počkej, dej si heal, já už to mám healy. Dobrý no, tak já už to mám heal. Pojď! Dodej ho! Nice! Máme ho! Konečně! Tak, co tady máme? Find something, buddy? What's he got? Ascension cable. Workers use them for construction now. Can you repair it? Cable's a bit frayed. Not in bad shape. Should be a quick patch job. So I heard you fought the Empire on Kashyyyk. Yeah. Hijacked a walker and broke open an Imperial prison camp single-handed. That one was BD. Just the two of you. And some friends. What about you, new guy? You win this for the credits? Credits never hurt. But
have a daughter. Kata. I don't get to see her as often as I'd like, but at least I can provide for her. Must be hard, being away from her. Mm-hmm. Is her mother? She's gone. The Empire took her from us. Sorry. Taking a lot of people. More every day? You ever use one of those? I'll figure it out. It was a scrapper on Braca. You've been through a lot for someone so young. Just trying to survive. Aren't we all? Že máme nějaký nový upgrade? Paráda. A tady jsme se dozvěděli tady o tomhletom bodovi nějaký nový informace, jo? Zajímavý, zajímavý. No tak či tak, my už jsme opravdu hodně blízko teda té lodi, ale já si na Fera nakonec říkám, že možná bych to tady asi lidi pozastavil, protože přece jenom jsme měli tady ten akt, že jsme se s ním teda pokecali, ale zároveň teda jsme dostali upgrade, no a věřím tomu, že příště teda bude docela dost pěkný nějaký fightík tady teda s tímhle tím týpkem. A jako uvidíme, no. Osobně se teda přiznám, že se na to docela dost těším. Ale tak či tak, pokud se vám video líbilo, hoďte like a budeme pokračovat, když tak teda buď zítra, nebo pozejtří. Já si to ještě musím sesumírovat, protože buď, já nevím, jestli to budu dávat teda obden, těžko říct. Ale myslím si, že by to asi vyšlo jako nejlíp, kdybychom dávali obden, jakože jeden den prostě krásně Dead Island, druhý den hezky Star Wars a my budeme to mít teďko krásně teďko na delší dobu. Ale pokud se vám video líbilo, hoďte like, jak jsem říkal, a uvidíme se. Zítra buď u tohohle, nebo u jiného videjka. Tak zatím, čus.